Dobrý den, zdraví Martin Švejda. Chtěl bych vám trochu pomoci s úkolem na tu část, jak funguje symetrické vedení signálu. Princip je tedy vytvořen ve videu, které se zabývá těmi mikrofony. Tady už se budeme čistě jenom věnovat tomu úkolu. Takže mám tady nějaký, každému se trochu liší ten příklad o něco málo. A vaším úkolem bude, abyste vlastně s tou vaší odlišností vždycky vytvořili všechny ty grafy tak, jak jsou připravené v tom zadání a vložili do tohoto protokolu. Takže jedná se teda o to, že nejprve mám nějaký signál, který snímám tím mikrofonem a ten bude mít všichni stejný. Pokud si ho chcete udělat, jen klidně můžete, ale to je na vás. Použijeme tedy program GeoGebra, takže dáme si stránku GeoGebra. Org, tady stisknete tlačítko spustit kalkulačku. Tak možná, že ten program znáte z matematiky. Takže ten první signál si nazvu teda hot. Napíšu tady závorka x, abych tím vyjádřil, že se bude jednat o funkci. A napíšu tady teďko sinus x. Tak, mám hotovo. Další signál bude ten převrácený, takže signál cold, takže napíšu cold, závorka x se rovná minus hot x. Jo, takže vidíte, že to je ten fázově převrácen signál. Jenom tady připomenu, že tato dvojice signálů fázově převrácený vzájemně vzniká už právě třeba v mikrofonu, který má symetrický výstup. Tak, takže to ten obrázek tady pomocí té funkce například exportovat obrázek, stáhnete a vložíte ho do toho protokolu. Dále sem teda dáme signál rušivý. Tak tohoto už je prosím vás signál, který bude pro každého jiný, takže já tady vezmu z toho příkladu. Takže si ho sem vložím a nazvu si ho rušení. Tak, vidíte, že je tam takovýto signál. Tady pomocí těch ikonek si můžete ty jednotlivé signály skrývat nebo zase zobrazovat. Takže vidíte, že to rušení je sice řádově menší než ten původní signál, nicméně není zanedbatelné a může nás rušit zejména při nějakých profesionálních aplikacích, jako je ozvučení. Tak, pak tady máme další teda problém je, že já to zařízení teda připojím pomocí kabelů a tím, že tam vznikne tohoto rušení, například tím, že se tam naindukuje třeba díky nějaké bezdrátové komunikaci, tak dojde k tomu, že se ten signál jakoby sečte s těmi původními signály. Takže to uděláme tak, že si tady mám teda to nazvané cold rušení a hot rušení, tak si ho tady vytvořím ten signál, takže tady napíšu hot rušení. Se rovná hot plus rušení, čím teda sečtu ty dva signály. Tak to samý udělám u toho signálu cold, takže nazvu to cold rušení. Dám to teda signál cold plus to rušení. Tak, už si tady schovám ty signály, které teď nepotřebuju. Tak a vidíte, že tady mám teď ten zarušený signál. Já to trochu přiblížím, ať to lépe vidíme. Tak, takže tohle je signál, který nám vznikne někde na tom kabelu, který mám propojené spolu dvě audio zařízení. Tak dále teda už přicházím na tu stranu toho mixážního pultu, kde se stane zaprvé to, že ten signál, ten cold, je fázově otočen, neboli je vynásoben minus jedničkou, nebo prostě fázově převrácen. Takže já ho tady mám nazvaný, koukám, cold rušený inv, jako invertovaný. A ten teda jako převrácen, takže minus cold rušení. Tak. Tak, teďko vidíte, že
že tady mám oba ty signály už teď ve stejné fázi, akorát, že to rušení je v každém tom signálu hot a cold teď opačné, protože došlo k tomu obrácení toho signálu. No a teď už jenom zbývá, aby v tom mixážním pultu došlo k sečtení těch dvou signálů. Takže je sečtu, nazvu si to signál odrušený. A ten se teda rovná hot rušený plus cold rušený invertovaný. Tak mi to nejde, nějaký problém asi. Jo, už to vidím, tady mám mít rušení, tak. A už vidíte, že teda když sečtu tyhle dva signály spolu, tak se tam odečte to rušení a ještě jako takový bonus je, že mám ten signál dvakrát větší a bez rušení. Takže tohle je princip symetrického vedení signálu, že tedy mám rušení, které se naindukuje na oba dva dráty stejně, potom dojde k otočení fáze jednoho z nich a tím se toho rušení vlastně můžu zbavit, toho rušení, které je společné pro oba ty dráty. Takže takhle to funguje a smyslem tohoto zadání tedy je, abyste ten princip pochopili a dokázali vysvětlit. Tak v případě nejasností se na mě obraťte, já vám děkuju za pozornost, nashledanou.